Pardon. Kdybyste byl tak laskav a otočil se, tak jsem slyšela, že prý jste pěkná svině. Zase nic nepochopilo, nevadí. Další zprávy z bojiště uvidíme v následujícím vstupu. Tady Šárka, Game Page. Pomalu končí jaro, léto se kvapem blíží a to znamená, že můžeme očekávat pravidelnou letní nabídku nových počítačových her. Co si budeme povídat? Zaplať pánbůh za ně. Alespoň se vyhneme všem těm nebezpečím, které by nás ohrožovalo, kdybychom se jen tak zbůhdarma toulali přírodou. Co dnes uvidíte? Dvě nové hry a zimy. Mnozí z vás jistě pamatujete slavnou sérii real-timeových strategií Command & Conquer. Dnes se podíváme na další hru z této série. A je to tu zase. Opět proti sobě stojí vojáci GDI a Bratrstvo Nodu. Tentokrát ovšem uvidíte všechno pěkně zblízka. Dokonce tak zblízka, že pohlednete nepříteli přímo do tváře. Tedy pokud bude tak laskav a sundá si helmu. Command & Conquer Renegade totiž na rozdíl od všech svých předchůdců není real-timeovou strategií, ale pravou a nefalšovanou 3D pifačkou, která se ovšem odehrává ve světě, jenž všichni tak dobře známe. Protagonistou příběhu je Nick Parker, pracující pro GDI pod krycím jménem Havoc. V jeho kůži se vydáváte nejen do nepřátelského týlu, ale také do nitra nepřátelských budov. Tam plníte poměrně jednoduché úkoly. Povětšinou něco někde vyhodíte do povětří. Vše je čím dál tím více přizpůsobeno masovému hráči a tak, abyste čirou náhodou na nějakém místě netápali, všechny cíle máte na radaru. K dispozici je téměř klasický arzenál zbraní. Z něho ovšem vystupují některé výjimky. Například takový plamenomet určitě uspokojí vaše sadistické závity. Kromě vlastních zbraní můžete po cestě nasednout do různých strojů, které taktéž znáte z předchozích dílů. Celkově lze Command & Conquer Renegade považovat za velmi zdařilou hru, která má svou dynamiku a spá. Ničím originálním sice neohromí, ale to se od téhle série stejně čekat nedalo. Pro všechny fanoušky bitev od Tiberium je to ale naprostá povinnost. Nečekejte na to, až se vás jaro zeptá, co jste dělali v zimě. To si to radši s tou zimou vyřejte pěkně z očí do očí. Vítám tady Martina Zimu, producenta počítačových her. Ahoj, Martine. Ahoj. My jsme tady pro tebe připravili hru Return to Castle Wolfenstein do toho prvního vstupu. V klidu si zahraj, užij si tu hru a přitom nám pověz, co tě vlastně přivedlo na nápad dělat, produkovat počítačové hry. Tak já jsem hravej člověk, rád si hraju a jedno z toho odvětví je i teda počítačové hry, takže chtěl jsem si zkusit i vyrábět počítačové hry. A láká tě na tom spíš ta vlastní hra, ta hravost, nebo tě spíš láká hravost toho biznisu, ta hra těch velkých peněz? Tak abych se přiznal, teďka mi to už láká spíš v souvislosti teda těch velkých peněz a je to biznis. Dneska už je to tvrdý biznis a jako taková ta laická záležitost ušla do pozadí a dneska se to nechá dělat jedině na nějaký profesionální bázi. Takže myslíš si, že vlastně amatéři nebo nadšenci ve dvou, ve třech lidech dneska už nemají ani tu nejmenší šanci? Myslím si, že ne, že už to musí být velká výjimka a je to skutečně náhoda, dneska je to všechno připravený, spočítaný dopředu, nechá se říct skoro do koruny, i když potom někdy to nevychází, ale nedá se to dělat dneska ve třech lidech. Teď očekávám, že se hodíte do gala a úžasem přestanete dýchat. Čeká nás monarchie. Pozvali jsme si do Prahy mladý tým až z Olomouce, pracující na hře Monarchia. Můžete nám říct, v čem je Monarchia atypická pro začátek? Tak je to plně grafická online strategie, zasazená do Evropy vrcholného středověku. Hráč se přihlásí, má nějaká města, tam si postaví nějakou tu ekonomiku, vybuduje teda nějakou tu infrastrukturu, nějaké armády a napadne nepřátelská města. A nepřátelská města jsou řízená počítačem nebo jiným hráčem? Ostatními hráči. A jak potom budou vypadat souboje? Souboje vypadají obdobně, jak ve hře Heroes of Might and Magic. Jsou izometrické a člověk tam vidí vlastně různé jednotky, co má, jako lehká jízda, těžká jízda, pěchota. A bojuje vlastně proti počítači
ale to, jak ten počítač bojuje, je nastaveno tím hráčem, který vlastní tu armádu. Tím cílem hry je ovládnout vlastně Evropu. Dobře, o hře jsme si něco řekli, můžete teď ho představit sami sebe? No, já jsem Filip Uhlíř a dělám 3D grafiku a města, menu, herní menu. Martin Kadlčík, programátor internetových skriptů. Martin Procházka, já dělám herní systém, to znamená programování. Jiří Filipovič, já programuju souboje a taky částečně se podílím na herním systému. Já jsem Petr Filipovič, dělám grafiku do bitev, animuju jednotky a dělám doprovodné ilustrace. Tou tvorbou hry se živíte, nebo je to jenom hobby? Tak jako trochu si tím přivyděláme, no, nějaké peníze z toho jsou, že bychom se tím vysloveně živili, se říct nedá, protože všichni jsme zatím středoškoláci. Tak co? Inspirovali jste se a zkusíte konečně vymyslet nějakou vlastní hru? Jsme opět uprostřed konfliktu. Napínavé, že? Nejvyšší čas dovědět se o této bitvě, to podstatné. Předávám slovo našemu expertovi do studia. Když jde o to, jak vydělat nějaké peníze, jsou real-timeové strategie doslova zlatým dolem. Zasazené do různých dob, používající různé jednotky a zbraně už vydělali svým tvůrcům doslova miliony dolarů. Něco jako Svine jsme tady ale opravdu ještě neměli. O co tady jde? Je to stejně prosté jako zábavné. Prasata zaútočila na králíky a vyhlásila jim vyhlazovací válku. Na vás pochopitelně je, zda se ujmete velení králičích vojsk, jejichž vojáci na sebe mluví rozkošným francouzským přízvukem, anebo se naopak stotožníte s pašíky a nakopete pár králičích zadků. Aniž bych vás chtěl podezírat z toho, že nevíte, jak vypadá čuník nebo králík, přesto si troufám odhadnout, že většina z vás viděla prase naklepané na tenko a obalené ve strouhance častěji než ve chlívku. Co do herního konceptu, nejsou svině zase tak originální jako po námětové stránce. Několik odlišností tu přesto je, a tak se na ně teď podívejme. Především nestavit základnu. Odpadá tedy starost o surovinové zdroje a nemusíte se tedy ani zabývat ochranou budov. Veškeré soustředění můžete věnovat bojovým úkolům. Pokud patříte mezi příznivce real-timeových strategií, anebo byste si rádi zahráli nějakou jejich odlehčenou variantu, pak vám mohu Svine s jistou dávkou opatrnosti doporučit. Chcete získat některou z následujících cen, tedy originální počítačovou hru, hru na Gameboye nebo konzoli Sony PlayStation s DualShockem? Pak stačí, když odpovíte na jednoduchou otázku, motivovanou předcházející strategií. Kolika let se obvykle dožívá prase v mírových dobách? Za A 3 až 5 let, za B 10 až 12 let nebo za C 15 až 17 let? Odpovědi zasílejte na adresu Česká televize Kavčí hory 14070 Praha 4. A nezapomeňte připsat heslo GamePage. Čas se pomalu nachýlil a mě nezbývá, než se s vámi rozloučit. Nebojte se, prasata a králíci se budou mít příští týden zase rádi. GamePage. What the?